Pěkně na ty. Vicky, pojď. Pojď. Ne. Výborně. Sebe! Ruce za záda! Dělej, pojďme! Pojď! Vida a Goliáše! Ještě! Žádný odpočinek! To vás nechybělo! A je venku! Raz, dva, tři, boj! Martine, pojď! Martine, takže, budem tady. Plně se hopejte.
Raz, dva. Liza. Teď. Pojď. Teď. Pojď. A to načas. Teď. Ale prosím vás, ne šikmo. To je jedno. Pojď. Teď. Dělej. Pojď. Teď. Další. Dělej, to načas. Šup. Pojď, další. Co se ti nejvíc líbí tady na táboře? Jak hrajeme různý hry a jaká je tady zábava. Co se ti tady na táboře nejvíc líbí? Hry diskotek. Co se ti na táboře tady líbí nejvíc? Všechno. Opravdu? Co se tobě nejvíc líbí tady na táboře? Všechno. Co se ti nejvíc tady na táboře líbí? Ty seš tu sice krátce, ale řekni mi, co se ti tady líbí na táboře? Chudáčku, ty jsi udělala úraz a sama sobě a přesto tady pořád seš. Co se ti tady vlastně nejvíc líbí na tomto táboře? To taky, ale já nevím. Spánek. Toho doma moc nemáš, jo? Co se ti tady nejvíc líbí na táboře? Všechno. Opravdu? Co se ti tady na táboře nejvíc líbí? Já mě nejvíc líbí jako všechno.